na rande dorazil jsem bez kytky a byl jsem cítit noční směnou. Ještě že měl jsem v kapse bez kytky a tak jsem mohl zůstat němý. Ona němou. Procucali jsme první randevu, protáhli jsme si nosní dírky a od té doby myslím na Evu. Kéž ona všude možně čmárá jméno Jirky. Zelený jasik jsem si uchoval, už týden nepije a nejím. Mé břicho plní kapsa vzduchová, to aby byla moje a ty její. Na příští schůzku jsem si u Glena na kuráž vypil velký absint. Zelená dál zůstala zelená a bez kydek tak 10 dek. Je bez kydek, jak už vám řek. Tak těch jsem prosy chrměl plný obě kapsy. Pod ocasem mě nikdo nečekal. Kamenný vysmál se mi ohon. Tak může člověk zradit člověka. Asi někdo nabít. Jinej lepší. Já nevím jakej, prostě třeba bombary, nebo junáky. Junáky. A nebo Slávie. A nebo Haribáče. A nebo i Báče. A Werner z originál. Gumový háďátka. A kyselý rybičky. A nebo rohy pnou. To je jedno, prostě jinej lepší. Děkujeme moc krát, dámy a pánové, jenom malou informaci, málo se to ví, my máme takové bonbóny, kalambůrky, oni se měli původně jmenovat orozovičky, no, podle vzoru Karla Haschlera, ale pak se Igor dozvěděl, že Karla Haschlera stála záliba v kabaretech místo ve Zlaté kapličce a to Igor nechtěl. Ale jediný, komu už by to nevadilo, je Milan tady, ale zase šotkovky, to by nikdo nevzal do huby. Cože? Do hudby, Milane. Jsem říkal, že s tím nemůžeš do hudby, když to cucáš. No, to, tak když to natáčíme dneska. No, tak. Tak asi jdeme.